Dobré ráno. Dneska je kolik? 21. Tady. Ven s tím. A je tam. Nevidíte ten perníček. Ham. Čau, já jsem Nelly, vidíte u dnešního úterního vlogu. Já teďka čekám na zastavce a bus, dneska ráno jsem neměla čas vůbec točit. Takže už tady čekám na bus, za cca minut měl přijet, ale... Uslyším. Tak se víme pak. OK. Jsou skoro 4 hodiny a jdu teďka do zpěvu a do kytary. Točit vám to spíš nebudu, myslím, za ty 2 týdny vám to stačilo až dost. V dnešním vlogu co vychází. Pane bože, jsem taká ***a. Já jsem nastavovala premiéru ve škole. Kolem jako 7.50 jsem byla nějak ve škole, jsem to nastavovala. A já jsem to nastavovala na 6 a.m. jako na ráno. Takže jsem byla oznámit za Discord, který už byl veřejný, že? Takže to vše bude bez premiéry. To už mi nějakou dobu nevedepisuje, takže předpokládám, že se chrápala tohle dne. Místo toho, aby spal v noci třeba, nebo hned v noci. No, uvidíme se pak. Otázka, jestli mě vůbec vyzve nebo zpěvu. Čus. A vdejda se bez zpěvu, Ondra se probila potlesk do četu. Čus. Já běžím za Nelou a pak se ozvu asi až s ní, to tak vidím. Už nejsem jistý, jestli jsem točil ráno. Nevím, uvidím. Ne. OK, už před nějakou půl hodinou mi skočila mi na záda. Skončila mi kytara a já už tady čekám na Ondru. Už jsou 4 minuty, než jsem si teď přečetl ty zprávy. S ním to je taky někde jak zatras. Anyways, snad tady za chvilku už bude přezima, mám hlad. Takže fakt hlad. Já jsem se teď do Alberta pro nějaký rohlík, nebo já nevím. Jsem z toho zoufala, nevím, co si mám koupit a nechci utrácet, zároveň nemám moc peněz. Takže tak. Takže se jak zvidíme pak. Digmore už jde, vidíte ho tam? Na tom přechodu, tam? To je on. Digmore, I will show you. Wait until he came here to the corner. Too much people here. No. Look at this dude. Where is he? He is the. That's him. Yes. Nice. A kolikže je? 57. Výborně. A mohla jsem to oddalit, ale jsem už lína. Sníh. Vidíte? Tamhle tu osobu? Jo? OK. Je půl osmé asi. My jsme říkali spolu a nevím. Jelikož už jste týden doma, že máte týden vánoční prázdniny,
Tak mám pro vás, mám pro vás takovou větu, pohádku na zamýšlení. A vy nám do komentářů napište potom, co, ne, nebo potom, k tomu hodí otázky. A do komentářů napište jakoby ty odpovědi. Takže Nelly, jak zná ta pohádka? Povídej. Povídej. 362, nevrž, už jsme se dostali na 361. Jsem se přehoupl, to znamená, že říkáte. Takže děkujeme těm dvou, co nám dali dnes odběr. Ano, děkujeme. Posílám pusinku. Taky dej pusinku. Ano. Ma. Ha. Jedu. Ha, světlo. Vidí haja. Vidí haja. Proč ne? Že se bude pěkně rozlíhat, no. Tak já půjdu prdělat, to mě opravíš, že? Ne. Ha. A já? Tak opravně. Ne. Proč ne? Já dělám špatně haja, já to vím. Kule. OK. Bude nějak kolem půl jedenácté. A jdu spát. Konečně. Měm blík. Jdu na dvou vláč. A uděláme blík. Za tři. Dva. Jedna. Už je docela pozdě a já jsem se nějak nestihla, nezvládla ozvat dřív, protože jak jsme s Ondrou byli venku, což jste viděli, tak jsem potom vlastně už pomalu šla na autobus, kdy jsem netočila, měla jsem plné ruce, já jsem tašku do školy, měla jsem vak. Pak jsem přišla domů, no, tady jsem dělala v podstatě hovno, ale zároveň ne. Podívala jsem se na ikonu videu. Podívala jsem se na víc videí. Jakože ne ikonových, ale třeba jako jiných tvůrců, chápete? Výborně. A domluvila jsem si na zítra stříhání a barvení. No, dneska vyšel vlog, co se z toho říkala, ani nebudu. A já jsem to už myslím říkala. Zítra vychází song a šest, co už vlastně vy jste viděli. Takže běžte se podívat. Don't wash up. Dobře, já noci. Jsem trošku zaspal. Je 25. Takže... pojďme rychle na to. Okay, čau, je středa nejvíc. A já letím na bus, který mi za dvě minuty jede. Já mám ale našel respirátor, protože jsem rožku nenašla. Nevím, kam jsem ji dala. U babičky se snad vezmu nebo... A vítám vás u tohoto středečního vlogu, dámy a pánové. Ne, ještě nejde.
Dneska máme ve třídě, jako taky to poslední den, a měl jsem před Vánočním. Jakoby já nemám nic vánočního, ale aspoň tahle samikina vypadá barvově jaksi dobře. Mám potom takové dobré tričko hezké, modré. A kalhoty ty černé. A mám vánoční čepičku na hlavě. No tohle dneska půjde pryč. OK, uvidíme se pak. OK, takže jsem právě zjistila, že autobus má 6-minutové zpoždění. Takže za 34 tady bude 40. A nebo těch 6 minut ještě odteď, ale spíš ne. Zima mi je. Bych se stihla vrátit ještě domů a zpátky sem. Co už ne. Už je tady, už jsem ho tam viděla na tom kopci projet, takže 39 je tady, zvládl to o minutu dřív. Půl jedné. My už jsme skončili ve škole. Nevím, co mám říkat. Jenom asi, že za míň jak 2 hodiny to už nebude, tahle barva ne. A tak. Tak tohle byl trapas jako svině. Jenom mně se stane, že se neohlídnu, já doufám, že neslyšíte. A za mnou to prostě nějakých... Že já vůbec slyším, ty vole. Ale proto dobře, pravdu můžu ujasnit. Ok, já už jsem doma. A... Teďka se dozvěděla, že to barvení stříhání proběhne trošku později, než teďka nějak kolem té jedné, ale to nevadí, mě jde o to, že to dneska bude, nebo měla, ne přímo dneska, ale před Vánocema. O to jediné, kdy to jde. Chtěla jsem to mít jako už na dnešní do školy, kdyby se to stihlo, jakože včera, ale jsem ráda, že se to včera nestihlo, že jsem přijela pozdě večera na domů, vlastně se to dřív. Jakoby. Protože kdyby to dopadlo katastrofálně, tak nevím, bych to dneska v té škole přežila. Bych musela to vlastně asi pod tu čepici vánoční. Anyways, stejně tak přijdu po novém roce do školy. Ale to už se jako trochu vymije, že? Wow, param. Čo? Takže snad to bude dobrý. Ale já si myslím, že jo, že by to mohlo vybrat OK. OK. Tak si teda uvidíme. Pak čus. Čus. Je 2:00 odpoledne. A já jsem tak před hočkou zhruba dorazil domů. A odpočíval jsem, ležel jsem. A teďka mě čeká... Já jsem vám o tom určitě už říkal, ale já vám to přeci jen ještě ukážu jednou, abyste cítili tu bolest se mnou. Aha, to bylo super. To jsem nás musela jenom zřadnout. Kurně, to je. Zřadnout? To je to bolest. Tak, to nebude. Buď nebo kdy, jaká, jim nemám. Prosím pěkně, hledal jsem tady tento sešitek. Ano. Takže čeká mě tady matematika. Čeká mě tady kapitola 3. Tečka 3. A to pravouhlý trojúhelník. Tak mi držte palce. Já na to. Žije bude dneska. Bez tematiky. OK. Čus. Já už mám můj konek. Je něco málo kolem půl šestý. A půl šestý. Půl čtvrtý. A naštvený plán je ten, že jsem u kompa, jak můžete vidět, já jsem tam počítač, jo? A už jsem si na mail poslal fotky tematiky. Takže já se teďka stáhnu z mailu do počítače. Přejmenuji si ty soubory a pošlu to. OK, jste ready? Boom. Yes, I think it's talker.
Jo, mám kratší. To si užitečně všechno tak odpustně zabru, že se to dost změnilo. Přijeme, že jak mám ubarvená kratší, takže se mi tak brutálně nevlní. Hej, ty krásu tady na tom světle. To je extrémně tmavší, já nevím. Jakože what? Anyways. Chtěla jsem jen říci, že jsem dneska ještě neotvírala kalendář. OK. Takže nějaký 28. A já jsem právě teďka jsem se koukal s mamkou na 12. Právě na jedničce. Já už jsem to sice viděl jakoby před dvěma týdnama ve škole, ale to je jedno. Prostě nejsou Vánoce bez 12 měsíčků, to jako sorry, ale je to fakt jako ne. Takže pokud jste ještě neviděl 12 měsíčků, tak to napravte, protože máte na to něco vychází. Do konce roku čas. No a teďka si asi možná půjdu něco zahrát. Nebo že bych snad začal dělat na projektu do školy. Jako nápad super, ale moc mi to úplně nechce dělat. Takže asi spíš asi půjdu něco zahrát. Jo. Dobrá, tak zatím mějte. Ahoj.